A jak jste si jistě všimli, This is the Voice of America, Washington, D.C. Tak, hezký večer, moji milí diváci. Kdybyste věděli, co se tady všechno dneska stalo, prostě Trump to odložil, jo, a Renča to málem taky odložila. Takže pro těch pár lidí, kterým to funguje, tak pro ty teď budu vysílat. V každém případě tohle vysílání budete mít nahrané. Vzhledem k tomu, že začínáme o hodinu později, nejdřív tady nešlo spustit vůbec vysílání, přerušilo se, potom se stalo, že nám úplně Twitch vymizel a přestal nám to vysílat, pak jsme to předali na YouTube a pak se stalo to, že mi přestal tady fungovat internet, přestože Tomovi 50 metrů dál funguje a dokonce jsem to musela dát na mobil, takže teď jdeme přes mobilní připojení a kdyby náhodou něco nefungovalo, v každém případě to asi za hodinu a půl anebo zítra dopoledne si pustíte. No, všichni jsme se už těšili na toho Trumpa dneska, co to bude za novinku. Děkuju panu Fialovi za jeho heslo, budeme bránit omezování svobody projevu ve veřejném i digitálním prostoru, protože to sem sedí jako hrnec na prdel, nebo jak se to říká, prdel na hrnec, že? Tak, takže pojedeme znova od začátku. Dneska to bude náročný, protože to, co jsem absolvovala před chvíli, kdybyste to viděli, tak to asi nedáte. Ani já bych to nedala. Takže podíváme se nejdřív na Matrix, co pak se tady děje. Jo, tak já to musím odklikat zpátky, protože už jsem vám to jednou se pokoušela říct, než nás přerušili. No, tak, jdeme dál. Cenzura, ty máme dneska, jo? Dneska máme 9. den cenzury. Tak, podíváme se nejdřív na Matrix. Česko od pátku zruší všechna koronavirová omezení pro příjezd z Evropské unie. Projedeme to rychle. Cena plynu v Evropě letí dolů. Za týden klesla o 70%. No, taky zajímavý, že? Analytik ČRO šířil dezinformace o Ukrajině. Stanice se po kritice omluvila. Aha, takže jak jste poslouchali pana analytika Martina Kollera, tak teďka se zvedla proti němu velká vlna. Pozvali ho do Českého rozhlasu, dokonce to si dneska pustíme. Ale už se o něm začalo všude psát, že to je nějaký udavač STB a v podstatě ani tak nejde o to, jestli šíří pravdivé informace, ale zaměřila se pozornost na něj. Je to skoro stejný, jako když se šíří o těch dezolátech a dezinformátorech, jestli mají nějaký dluhy a jaký mají účty a přitom se vůbec nikdo nezabývá tím, jestli skutečně to, co říkají, je lež, jo? To je asi důležitý, že jo, si myslím. Tak, jdeme dál. Stadion aplaudoval Putinovi, státní televize ho utnula v půli větv. Koho ještě utnula? No, koho? No přece Trumpa, že? Takže historie se opakuje a úplně stejná situace, když prezidenta televize v půlce vysílání prostě blokla. Jo, stejně jako mě a to nejsem žádný prezident, že? Lavrov. USA postavili po obvodu Ruska síť laboratoří s biologickými zbraněmi. Spojené státy mají mnoho laboratoří potenciálně vyrábějících biologické zbraně. Takže tato zpráva už se rozšířila po celém světě téměř. Je to velmi
nebezpečná věc. Víte, že těch laboratoří je prý kolem 300 po celém světě a to, co tam vyvíjeli, bylo v dávných knihách nebo možná i v Bibli, nevím, popsáno jako, že přijde mor, jo, a pak přijde hladomor. Ale pan doktor Hrušovský dneska říkal ve videu, že ani mor nepřijde, tomu se zabránilo prý tím bojem na Ukrajině, ani ten hladomor, jo. Takže máme velkou naději a pustíme si možná část jeho videa dneska. Já jsem to měla připraveno, že vám to pustím, když budeme čekat na toho Trumpa, jo. Tak možná si to pustíme dnes, možná za chvíli úplně odpadnu po té hodinové smršti tady a pustíme si to třeba až v tu neděli. Uvidíme, jo? Zítra máme akci a v neděli budeme čekat na další možné vysílání Trumpa plus možná Putina. Začínáme nacházet shodu v otázce nepřistoupení Ukrajiny k NATO, uvedlo Rusko, jo? Takže s takový jako mírně dobrý zprávy. Sacharnět. Rusové panikaři, z obchodu zmizel veškerý cukr. Na to, jak to vypadá v obchodech v Moskvě nebo jinde v Rusku, se podíváme. Ono je nejlepší se vždycky podívat na ty videa, které vám pošlou nějaký lidi, kteří tam přímo žijí, anebo k tomu máte nějaký komentář, který se dá ověřit, protože naše média lžou už 2 roky, tak proč by teďka nelhali dál, že? Tam se dá velmi těžko něco ověřit. No a toto setkání, které mělo být dneska od půlnoci na našem kanále Telegramu a na through social síti Donalda Trumpa, tak se odložilo o 2 dny, to znamená, že bude až v neděli o půlnoci, doufejme. Jo, tak uvidíme. No, takže to byly zprávy z Matrixu a jdeme dál. No, tohle si pustíme za chvíli, všechny tyto odkazy. Proč 15.3. Petr Fiala v Kyjevě nebyl? Tady máte jeho fotku jako profesora na frontové linii. A když se podíváme na ten odkaz, bylo to taky na Aeronetu. Libor Havlík rozebírá zde všechny aspekty toho, já jsem si napít horké vody, všechny aspekty toho, jak je to možné, že ten pan Fiala nemohl prostě být v Kyjevě. Jo, kromě toho, že to sám řekl ve videu, které jsem vám dávala i na Facebook a dneska vám ho taky pustím, doufám. Podíváme se na to, jestli to mám zrovna tady. Jo, tady to je, no. Po příjezdu do Polska se spojili. To je blbý, co? To trošku popletlo. Hned po příjezdu do Polska se spojili. Jo, takže není potřeba ani pátrat, prostě on to řekl jasně, víte, jak to je, když někdo začne koktat, nebo když začne lhat, tak potom začne koktat, jo, tady to vidíte, úplně, úplně perfektní ukázku, prostě přiletěli do Polska, jo, žádný vlaky, žádný ty helmy lyžařský, co měl na sobě, ty divný vesty, nic takovýho, všechno to byla prostě taková, nebudu mluvit, prostě taková hra. Jo, ona je to ta hra už mnoho let, ale nám dochází ta hra až teďka poslední 2 roky mnohým, že? Takže my už jsme poučeni. Manifestace za ochranu svobody a pro lidská práva 23. od 14 hodin, tedy v neděli na Staroměstském náměstí, vystoupí signatáři a další z Charty 2022, o které jsem vám už říkala. Takže tohle si projedeme, toto je ono, to si pustíme ještě a to je asi všechno z Matrixu. Tak a jdeme se podívat na náš Shalinbook, kde mám pro vás připravena videa pořadě. Tak Putinův projev jsme si říkali, že byl dneska, já se podívám, jaký tady mám odkaz. Kamarádi a přátelé, zdravím vás ještě. Oni to mají z Aeronetu. Počkejte, někde dál. Dávalo komponenty biologického oružia. Naše neoднократные предупреждения о том, что подобное развитие событий несёт прямую угрозу безопасности России, были отвергнуты Украиной, их покровителями из США и НАТО, причём с показным и циничным пренебрежением. Таким образом, все дипломатические возможности были полностью исчерпаны. Нам просто не оставили никаких вариантов
мирным путем решить проблемы, возникающие не по нашей вине. И в этой связи мы были просто вынуждены начать специальную военную операцию. Появление российских войск под Киевом и у других городов Украины связано не с намерением оккупировать эту страну. У нас нет такой цели. И об этом мною тоже было прямо сказано в обращении 24 февраля. Что касается тактики боевых действий, которая была выработана Министерством обороны России и нашим генеральным штабом, то она полностью себя оправдала. Takže celý jeho projev se můžete opět najít na odkazu, budu vám to dávat vždycky k vysílání jak na Rumble, kde to ukládáme, pokud by to nešlo uložit na náš web, který je stále ještě částečně napaden, jak jste viděli, tak docela drsně, tak to najdete na Rumble a samozřejmě odkazy najdete na Telegramu, na facebookové stránce i zde dole, jak máte poslední vysílání, tak tam je, když kliknete na archiv k tomu datu, najdete odkaz na Rumble. Jo, kdyby to nešlo uložit sem celé video. A u něho vždycky jsou tyto odkazy, stejně jako na Shalinbooku. Tak a teďka se po velmi dlouhé době, vy jste úžasní, vy si poradíte. Našli jste si i na YouTube odkaz, takže komu by to nešlo tady a uvidíme, jak to půjde zítra. No. Je to divoký, děcka. Fakt jsem nevěděla, že tohle ještě někdy zažiju. Fakt ne. Kanada, dlouho jsme si neposlechli nic z Kanady. Jste skvělí, fakt, píše Iveta. Já si to taky myslím. Pustíme si Zuzku. Tam to taky vypadá zajímavě. Ale hlavně si nesmíme myslet, že to, co mají v plánu, se musí realizovat. Jo? Nedávat tomu tolik strachu, protože to by potom dopadlo ještě hůř. Ontario v Kanadě, provincie Ontario, se chystá zavádět na podzim digitální identifikaci, ať tady máme tady krásné a úžasné na tom světě, proto musíme být všichni zidentifikovaní digitálně, jo? Takže, co se tam psalo? Za posledních 9 měsíců provincie uvedla, že konzultovala s 68 organizacemi, více než 100 odborníky z oboru a uspořádala 5 dvouhodinových diskuzí u kulatého stolu o digitální identitě. Ontario jako první jurisdikce v Severní Americe říká, že digitální identifikace, která bude plně spuštěna koncem letošního podzimu, jo, umožní lidem a firmám prokázat, kdo jsou online i osobně pomocí integrovaných bezpečnostních funkcí, které chrání uživatele. Chrání jejich soukromé a osobní údaje, jo. No, takže už se to chystá, ta kontrola velká, ale to neznamená, že se to stane. Jo? Teďka bude velký mazec. Od 21. března, kdy jsem si myslela, že bude ta změna, tak jak vidíte, přesunuli to na 20. To by byla bomba, kdyby to bylo přímo den před 21. březnem, který já mám ve skleněné kouli jako důležitý datum. Nevím proč, kromě jara. No, uvidíme. Uvidíme. Doufejme, že už bude něco jinak. No. Tak a teďka se podíváme, jak je to s Great Resetem na Ukrajině. Tam to taky není žádná legrace. No ale tam se tohle dalo čekat, že? Určitě víte o tom, že existuje něco... Bohužel nejde zhlasit video. ...na velkou společenskou změnu, která má udělat z našich životů to, že nebudeme vlastnit nic a budeme šťastní. Jsou to plány Mezinárodního ekonomického fóra a globalistů. A tento plán se právě uskutečňuje na Ukrajině. Nevěříte? Ukrajinský premiér právě oznámil jménem prezidenta Zelenského, že všichni pracující, všichni zaměstnanci a podnikatelé, kteří přišli o příjem díky válce, dostanou od státu od příštího týdne 6,5 tisíce. A o ty peníze budou moci zažádat skrze aplikaci DIA. A aplikace DIA, to je záležitost ministra pro digitální transformaci Ukrajiny. Tady je, a to je aplikace, ve které se schovává digitální občanský průkaz, digitální cestovní pas, digitální covid pas, digitální řidičský průkaz a tak dále.
A ten, kdo nemá covid pas, nedostane peníze. Jo, takže jak se někteří kdysi radovali, co to bude ten nepodmíněný příjem, nebo jak tomu přesně říkají, tak takhle se to zavádí na Ukrajině, proto je taky ta Ukrajina tak důležitá, že? Protože tam jsou tyhle plány, měla vstoupit do NATO, měla zavést digitální všechno, budete mít digitálně i podprsenku pomalu, no a takhle to tam je, proto jsou tam taky ty velké boje a doufejme, že se dozvíme ty důvody, proč to tam je taky v tu neděli. No, uvidíme, já jsem teda hodně zvědavá. Tak, jdeme dál, podíváme se na Slovensko, co se děje tam. Dneska máme samý speakery z různých oblastí. Jestli to pojede. Se mu to nechce nějak. Rusi si vás najdu. Ale vy nebudete zomírat kulkou do hlavy. No, tak tohle video asi si nepustíme. Tady mluví o tom, že bylo rozhodnuto na Slovensku, že budou poslány určité válečné technologie na Ukrajinu a vojáci taky. Ale jak je vidět, tak to asi nepůjde pustit. Několik videí mi už i zmizelo, no tak to nejde, tak asi se to někomu nelíbí. To je fakt konec. Takže odkaz na video najdete opět tady. A je to přesně to, co říkal ten Lavrov dneska v nějakém svém projevu, že jasným cílem jejich vojsk ruských bude právě ta technologie, pokud bude ze Slovenska poslána na Ukrajinu. Jo? A Slováci to teďka odsouhlasili. To bylo v tom videu, které nejde spustit. Jo? Ještě, že se tam aspoň objevilo. Tak třeba vám to půjde. No. Tak a co tady máme s Fialou? Fialu už jsme měli, ne? Co tady máme s Fialou? A... Ahoj, tady je Fonda Motýlek, já to nebudu zdržovat, já prostě jenom prostě jsem chtěl se zeptat, jestli nevíte náhodou, co ten Petr Hudýny Fiala tam dělal, jo, v tom Kyjevě, panáč podle mě tam nic nepřivéz, vlastně taky ani ho tam nic asi neodvéz. A jak se tam jako dostal do toho obklíčeného Kyjeva, mi není úplně zcela úplně známý, jo. A tak dobře, tak dej mi tomu, že nebyl v Kyjově, ale že byl v Kyjevě. Ale to tam teda jako přivez, tak já si myslím, že tam přivez hovno a o tam taky přivez taky hovno, jo. Takže on je vlastně takový pán hoven, on je takový vlastně takový hrdina v ohovně. No nic, no. Budem to sledovat dál a uvidíme. Zdravím Fonda, no. Teda. Já jsem dneska teda viděla nějaký video, ale teď nevím. Jo, v České televizi. Já nevím, jestli to tady mám. Já už vím, co to byla diskuze v České televizi. No ale tam neříkali, že by to byl pán hoven. Já vám ukážu, co tam říkali, jestli to najdu, počkejte, já to musím najít, kde. Aha, ono se to zase zobrazuje jinde. Vydržte chviličku, já to zkusím najít, to video. A to mě úplně šokovalo, když jsem si to pustila. Tady, co Čech to politik to bylo, jo? Co Čech to politik? A schválně poslouchejte ten úvod, jestli je to to stejný, co říkal tady ten pán teď, jo? Já jsem byla teda dost překvapená. Tak jdeme na to. Šup. Jo, svatá bedna dvě. Hezký podvečer. Světová politika má nové hvězdy, mezi nimi českého premiéra Petra Fialu. Co všechno přinese nebezpečná mise na Ukrajinu, i kdyby šlo pouze o gesto a symboliku, už to je dost, říkají ti, kteří cestu vlakem do Kyjeva ocenili. Česko je podle vlády na hranici možného počtu uprchlíků, kterých je už 270 tisíc. A zvýrazní válka, ještě více ekonomické problémy dneška, drahé energie, ceny pohonných hmot a tak dále. Budou lidé v Česku ohroženi chudobou a nebudou to dávat za vinu právě Ukrajincům, kteří prchají před válkou.
Nejen tohle jsou témata pro naše dnešní hosty, kterými jsou proděkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické a poradce Trikolory Miroslav Ševčík. Pane docente, dobrý podvečer. Dobrý podvečer. To mám ráda. Analytik finančních trhů a makroekonom Vladimír Pikora. Pane doktore, vítejte. Taky dobrý den. A na dálku zdravíme bezpečnostního experta Josefa Krause, zástupce vedoucího katedry politologie Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. Pane doktore, také vás vítáme. Dobrý večer. A teď. A dámy a pánové, začínáme. No, to se bude trvat. Petr Fiala, aktuálně hlavní hvězda česká, hvězda světová. Vzal si helmu, neprůstřelnou vestu, vyrazil na Ukrajinu a stal se v dobrém slova smyslu celebritou. Mluvili o něm novináři po celém světě v superlativech. Většina lidí ho oslavuje, padají například slova o tom, že se stal Petr Fiala státníkem světového formátu. Najdou se ale i kritici. Třeba slovenská herečka, politička a diplomatka Magda Vašáriová označila cestu tří premiérů za politické PR. Přidal se i někdejší náměstek ministra zahraničí profesor Petr Drulák, který pro Parlamentní listy prohlásil toto. Obvykle totiž platí, že když se někde válčí, jsou tam vojáci a politici přicházejí až po válce, aby něco dojednali. Teď jsme v situaci, že tam naši vojáci nejsou, ale byli tam naši politici. Je to úplně převrácené. No, takže tady to bylo trošku jinak, že aspoň pan Drulák řekl nějaký názor a docela zajímavý názor je i tam pana Ševčíka, ale nebudeme si pouštět svatý bedny, to nemá smysl, to je jenom ukázka, abyste viděli, jak glorifikovali pana Fialu, že se stal hvězdou médií a světovým politikem. Jo? Přitom tady se to všichni řechtají, dělají vtipy a hlavně byla odhalena ta lež. To je přece tak trapný. No nic, jdeme dál. Tak a teďka se podíváme. V Českém rozhlase dnes pan Koller, za což se okamžitě Český rozhlas omluvil, odpoledne řekl následující. Počkejte, doufám, že to mám dobře. Počkejte, kde to je nastavený. Tady ta stopa, že si to tady najdu. 12.18. Jste mi poslali vy. 12.18. Tak, poslouchejte, jo. V Českém rozhlase, jo. Nefungoval, ale svědčí to o tom, že Rusové mohou opravdu udeřit kdekoliv a jak říká ministr vnitra, žádné místo na Ukrajině není bezpečné. Martin Dorazín se přihlásil přímo z Ukrajiny, náš zpravodaj. Martine, děkuji za informace a dávej na sebe pozor. Díky. Díky taky. Naslyšenou. A situaci na Ukrajině teď zhodnotíme společně s vojenským analytikem Martinem Kollerem. Dobrý den. Dobrý den. Dá se z toho, jak se teď chovají ruská vojska, odvodit jejich další záměry? Pokud bychom vycházeli z oficiálního prohlášení, to znamená demilitarizace a denacifikace či defašizice Ukrajiny, tak v podstatě dělají to, co chtějí, to znamená likvidace výzbroje a k výrobních kapacit vojenského průmyslu a potom patrně odstranění různých zločineckých band typu Pravý sektor, Azov, Donbas a tak dále. Takže to vcelku plní. A co se týče celkového řešení situace, no já jsem toho názoru, že Rusové se snaží v podstatě nemobilní ukrajinskou armádu, která se schovává ve městech a používá tam civilisty jako živé štíty, prostě Či by nás zase blokli? Doufejme, že ne. Tak kde seš? Proč mlčíš? Uzavřít kohoutky s vodou, což není už potom žádný problém a Ukrajinci budou řešit otázku, jestli tam teda mají zůstat v zimě za takovýchto podmínek, včetně civilních obyvatel, a nebo jestli mají kapitulovat. V podstatě můžeme říct, že ukrajinská armáda používá stejnou taktiku jako Islámský stát v Sýrii. To znamená? Český rozhlas. To znamená, že nebojuje přímo, schovává se za civilisty,
a provádí různé přepady a tu ještě nevím, jak se zdá, tak nedělají ani ukrajinští vojáci, ale různí žoldnéři z ciziny. Zdá se, že ukrajinská armáda je do značné místy rozvrácená. Dokladem je fakt, že se naprosto nepodařilo mobilizovat vojáky, naopak vojáci utíkají. A ale faktem je to, že vlastně většina těch takzvaných uprchlíků, kteří míří do Evropské unie, jsou muži, kteří prchají před tím, aby nemuseli nastoupit do armády. Úplatky na ukrajinské hranici se přesunuly z 500 na 5000 a víc euro za člověka, kterého skorumpovaní ukrajinští celníci pustí. Já jsem to tam mimochodem tuhle situaci zažil, takže ta korupce je něco příšerného na Ukrajině. Z čeho usuzujete, že se nedaří mobilizovat vojáky? Zprávy mluví o tom, že Ukrajinci mají dost dobrovolníků, dokonce, že některé odmítají. No, jestliže vám tisíce a tisíce mužů prchá, aby nemuseli odejít do armády a armáda navíc je nemobilní a schovává se za civilisty, no tak kde jsou teda ti hrdinové a bojovníci? Z čeho usuzujete, že se schovávají za civilisty? Když se podíváte na bojiště, tak zjistíte, že ukrajinská armáda vůbec nebojuje v terénu, je zalezlá ve městech a odtamtud střílí na Rusy, aby mohli potom vykládat, že Rusové střílí na civilní města. A má ukrajinská armáda, která je v početní menšině, nějakou jinou možnost? No já bych řekl, že ukrajinská armáda v početní menšině není, zvláště i kdyby tedy, jak se domníváte, mobilizovala a nevěděla, co s dobrovolníky. Ukrajinská armáda je v početní většině, ale prostě nebojuje. Myslíte, že ukrajinská armáda má stejný počet mužů jako ruská armáda? To jste první, kdo mi tohle říká. Ale jako pro boha, to jsou přece ty fejky, které se všude šíří. Musíme si uvědomit, že na ukrajinském území je zhruba polovina ruských vojáků oproti vojákům ukrajinským. To si někdo myslí, že se celá ruská armáda vrhne na Ukrajinu a opustí hranice z NATO a opustí hranice na Dálném východě a podobně. Ruská armáda může nasadit tak maximálně 20% svých počtů na Ukrajině. Jinak by riskovali, že budou skutečně ohroženi a riskovali by, že ty nejlepší útvary, které si nechávají v záloze pro případ útoku ze strany NATO, by zbytečně krvácely na ukrajinském území v podstatě zbytečné válce. Jaký problém má ruská armáda v tuhle chvíli? Zdá se, že všechny zprávy mluví o tom, že nepostupuje, že zůstává na místě, že i tam je hodně dezertérů, že jim docházejí zásoby? No, tak co se týče toho, co vidíme v evropských médiích, to je z velké části propaganda, ale na druhé straně problémy tam samozřejmě jsou. A vyčerpáte odkud, prosím? Cože? Když nečerpáte z evropských médií, odkud čerpáte svoje informace? Za prvé od vojenských odborníků třeba z Ameriky a za druhé od lidí přímo z Ukrajiny. No, vojenští odborníci z Ameriky říkají přesně tohle, co jsem teď říkala, že ruská armáda nepostupuje, že zůstává na místě, že jí docházejí zásoby. To se mi říká i britská. Aha. Asi máme každý jiné odborníky, ale to nevadí. Vrátíme se k těm problémům ruské armády. Za prvé, ta operace byla pravděpodobně sešita rychlou jehlou. Proto podle mého názoru nebyla řádně připravená. Za druhé, tam byl určitý idealismus z ruské strany, kdy se domnívali, že budou vítáni jako osvoboditelé od skorumpovaného režimu. No ono to v zásadě pravda je, ale ne tak, jak oni si to představovali. Ukrajinci využili situace a hromadně mizí do Evropy, nikoliv jako uprchlíci, jako ekonomičtí migranti, kteří už se nikdy nechtějí vrátit. Ale tyhle informace třeba se na našich hranicích nepotvrzují. U nás odcházejí ženy a děti, přicházejí do České republiky, to je i vidět. Podívejte se na Slovensko, kdo tam přichází. Jsou to celé rodiny, jsou to z velké části chlapi, dokonce tam přicházejí i různí černoši a arabové, které tam vozí Turci. A když se podíváte, co je to za ubohé uprchlíky, tak tohle se zatím opravdu nepotvrdilo. Jeďte se podívat studenti. Na Slovensko, v jakých autech tam přijíždějí. To znamená, že tam přijíždějí ti nejbohatší Ukrajinci, kteří před ničím neprchají. Názory vojenského analytika Martina Kollera. Děkujeme, naslyšenou. Dobrýca. No, takže v zápětí se Český rozhlas omluvil, jo, jak psali na iDnes a řekl, že teda to byl asi omyl, jo, počkejte, duševně se zlomil, to je ta básnička, jo.
od pana Louise, anglického básníka, byl jeden dědeček na voru, myslel si, že pluje k obzoru. Když mu řekli omyl, duševně se zlomil, nešťastný dědeček na voru. To je úžasná kniha, která se jmenovala Třesky plesky, divadlo na provázku, kdy si podle této úžasné knížky jednoho velmi chudého básníka, no on nebyl básník, takového anglického chudého pána, který byl tak smutný a chudý, že začal psát tady ty 5 nebo 6 nebo kolika verší a je z toho fantastická knížka. Příběhy dlouhého nosu se to jmenuje, nebo Třesky, plesky, takový nějaký název to má, vy budete možná vědět. Tak jste tady většina z vás na YouTube, no to jsme to teda zkombinovali. No ale my si vždycky poradíme, že my vlastně vždycky nakonec vysíláme, což já někdy ani nechápu, jak se to stane. No a tady vidíte, že analytik včera ošířil dezinformace o Ukrajině, stanice se po kritice omluvila, jo? Byla to šílená reakce a muselo se to okamžitě vymydlit, vyčistit a opravit, aby si náhodou ti blbci nemysleli, že by to mohlo být jinak, než říká svatá bedna. No, je vůbec zajímavý, že ho tam pustili do toho rozhlasu, že? Tak, takže sami lži, děcka, dneska máme sami lži na programu. No a teď se podíváme, jak to tedy opravdu je podle příběhů lidí přímo na Ukrajině. Prostě si to pustíme. Některým bude to rozumět, některým nebude to rozumět. Uvidíme. A jo, zhoďte to. Petr Chemtra z 9. Vy jste ten učitel z té Olomouce, jo? Tady ten kočičák, jste to vy? No, tak zhoďte další kanál. Nám to je úplně jedno, jestli na YouTube budeme mít kanál. My na YouTube dávno nevysíláme, protože na YouTube je to úplně stejný jako na Facebooku a můžu za to tady tihle lidi, kteří lžou, udávají a dělají hnusné věci a asi je to i baví. Tak to dělají my, to neděláme opačně, že? Protože máme nějaký mravní v sobě kodexy a pokud s něčím nesouhlasím, tak tam prostě nelezu a nechám je, ať má každý svůj názor, protože respekt k odlišnému názoru je zásadní věc člověka, který se chce nějak vyvíjet, jo? A takový to, že nenávidíte ty druhý za jiný názor, to je velký problém. A vůbec vám to nezávidím. No, tak se teďka podíváme na ty asi fake, podle tady těch některých lidí, co vám tady teď píšou. Asi fake jsou to, jo, videa. A tak se na to mrknem, jo? A když tak tam napište svoje jméno, jo? To by bylo asi tak jako fair. Tady mají všichni svoje jména. Tak, jdeme na to. Některým nebudete rozumět, některým ano, uvidíme. Tady je to z titulky, to jsme si pouštěli. Ukrajinská armie, ukrajinské bataljony, mér города Маріуполя Бойченко в открытую призывал делать коктейли Молотова и бросать в российских военных. У нас там фашистские, фашистские Азов, правый сектор, они творили такие бесчинства. У нас во дворе убила ребенка и убила женщину, остался двухлетний ребенок. У нас во дворе блокада полнейшая, нету ни связи, ни воды, ни газа, ни света. И нас дурят украинские власти о том, что все взято под контроль Украины, что Россия разбита и вообще там чуть ли Путин не в Гаагском суде сидит. Понимаете? То есть полнейшая блокада информационная. Такая идет просто. Я знаю эту историю, причем... Так. Tak se podíváme na další. Co nám to tady skočilo? Víte, jak to chodí, jo? Mně ty informace. No, co si myslíte, že tady je? Jo? Kdo si myslíte, že tam bude? Počkejte, je to ono? Nebo to nebylo? Tady totiž přesně točil Ivan Smetana toho pana Chemtrails 9., který vám tady hejtil, jo? Já jsem ho teďka zrušila. Dobrý, že? Byl dočasně zablokován moderátorem TV Šalingra, takže strčte si to do špic, ty vaše keci, jo? A tady jste ho zrovna mohli vidět málo. Tak jdeme dál, nebudeme se zabývat takovýma lidma, to je zbytečně, no mi to pobavilo, jakože se tam málem ukázal v tom videu. Tak další příběh, jo? Další příběh. Jo, toto jsme si pouštěli. Tak to nic, tady máte odkaz na to. Ukrajinská
все, а вот в частный сектор я видел, хоронят там, где живут, там и хоронят. Украинские военные как-то Спасибо. Помогали вам, давали вообще, зеленый коридор? Вообще никто ничего не давал, никаких коридоров. В подвалах сидим! Азов, сука, выезжали люди, Азов, блядь, расстреливал пидорасы, сука. Что Азов делал? Расстреливал колонны, блядь, мирных нахуй, пытались выезжать на Володарск, расстреливали блядь. Автобусы, блядь. Дома накрытые. Около домов накрытые, все, а вот в частный сектор я видел, хоронят там, где живут, там и хоронят. Так, дальше. Я не знаю, если тому вполне разумите. Выехали откуда? Мариуполь. Как вы смогли выехать? Помогали все. Российские войска. Большое спасибо. Украина. Почему? А украинская армия не помогала вам? Украинская армия стреляла по людям. Прям пол. Я не хочу. Вы рады, что вы выехали? Конечно, рады. Спасибо вам огромное. Мы 26-го числа не в подвале сидим. 26-го числа. Я сейчас еще я выехал. Кому-то дышим. А? В подвале сидело 300 человек. Это в одном только доме. Почему вы раньше не выехали? А нас никто не выпускал оттуда. Не давали коридор. Украина не выпускала из города полностью. Все заблокированы были. Приезжали военные, говорят, ни в коем случае не выезжайте из города, если вам будет предоставлен коридор Российской Федерации. Они хотели дальше нами прикрываться и все. Так, а еще там один прибег. То мы все уже давали. Чекайте. Тady je to потом попсане и... Přibudají stále nové svědectví lidí z Mariupolu, kteří tvrdí, že jim armády Azov v ničem nepomáhali, žádali od lidí, aby nevycházeli z domů a rozhodně neopouštěli Mariupol přes ruský evakuační koridor. 300 lidí natlačených ve sklepěch jedné bytovky, celé dny bez vody, jídla, elektřiny venku, minus 10. To je přesně to, jak to bylo v tom roce 2014, že? No, stříleli po kolonách aut a autobusů. Děkujeme ruské armádě, nenávidím Ukrajinu. Tam je v těch rozhovorech. Toto jsou pro mě skutečné oběti vojny, války, co se nikdo z nás ani neumí představit. 8 let teroru. Jo, takže tady jsou příběhy na profilu Michala Míčeho. A ještě jsem se chtěla podívat, ještě jsem vám tam našla další. Jestli to je ono. Postup při osvobozování města Mariupol od banderovců je náročný a zdlouhavý. Banderovci mají palebné postavení na horních poschodích a na nižších podlažích drží civilisty jako lidské štíty. Dobře vycvičené a vyzbrojené jednotky čečenských specialistů si však s nimi umí poradit. Tady jsou vlastně Čečenci, kteří přišli vlastně vyvést ty civilní obyvatele, chudáky, který tam drží prý Ukrajinci. Jo, to je teda drsný. Thank you.
Jo, takže to jsou opravdu ti vojáci z toho Azov pluku, kteří okupují ty paneláky. Víte, že o tom psala už nějaký lidi a i tam byly videa, kdy říkali, že jsou vlastně ve svých domech, z balkonu to točil nějaký pán a bál se, říkal, aby ta žena nekřičela na ně, a točili, jak jsou vlastně okupují ty civilní byty a dělají tam takovýhle bordel. To je smutný, no. To je fakt, děcka, my si musíme tak vážit toho, jak žijeme ještě. My v podstatě nemáme vůbec žádný problém. A dneska, jestli si pustíme pana doktora Hrušovského, možná až v neděli, tak ten tam říká velmi zajímavé věci. Velmi zajímavé věci. No, a pozitivní, jo? On je docela dost pozitivní vždycky. A je i takový, že má dobrý humor. Tak teďka nevím, jestli tohle není to stejný. Ještě tam mám jeden, nebo jo, to už jsme viděli, tak ještě jeden poslední příběh, jestli je to ono. Některý mezi tím přes den zmizeli. Чтобы кипятка не гли, это самое. Правильно. Они знаете, что сделали? Они наели. Русские хлопи нам помогли достаться ze sklepa. Jsou pro nás jako bratři. Báli se o nás, aby nezemřel ani jeden člověk. Rusi přešli po sklepích, vyvedli nás a ty, co nechodí, tak ty chlapi vzali a vynesli je. Civilisty evakuovali z Mariupolu, dále říkají o tom, co museli vytrpět během městských bojů. Ukrajinská armáda podle nich neevakuovala civilisty. Civilisty vyhnala z obytných budov a zřídila si v nich palební postavení. Jo, takže vlastně oni říkají všichni to stejné, to, co říkal ten pan Koller, že? Jenom naše média to mají jinak. Все поменяли на евро. Дерево все в домах это евро, двери все евро. А когда случилось такое, если бы были деревянные двери, люди бы хотя бы костры жили, понимаете? А так пластик не горит эти годы, они меняли все на евро. А случилось такое, дерева нет, потому что все в еврох, евро. Кто вам помог выбраться, расскажите? А? Помог выбраться, кто? Российские ребята помогли нам выбраться с подвала. И как они с нами обращались, слышите? Они нам это самое, как родные братья. Они за нас переживали, понимаете? Чтобы ни один человек не погиб. Вы понимаете? Вот. И они нам ходили по подвалам, и они нам помогали, ребята. Российские ребята, понимаете? Как... И вот смотрите, они вывезли нас, кто ходячие пошли, а кто после инсультной, сколько там, это больные после операции, сколько людей. Вот, они, эти ребята, опустились и забрали наших, а где же наши, скажите, где? To je vlastně ten přepis, jsem vám četla, jo? Že zachránili ruští hoši a vynesli z těch sklepů a zabrali jejich byty vlastně ti ukrajinští vojáci. No. Tak, takže tyhle příběhy jsou zřejmě fake, všechno je asi nafejkovaný, tak podobně jako byla to sezení těch chlapů nad tou mapou s panem Fialou, určitě v Kyjevě, že? A podobně. No, tak jdeme dál. Ještě jsem vám říkala, že další zpráva, která se objevuje stále u nás, že jsou prázdné ruské obchody, tak se podíváme, jak to vypadá podle svědectví z Ruska. Ať natočím nějaké video, jak to tady u nás vypadá. Tak, tady tohle to je malinká vesnice Loginova na středním Urale. Tady u nás obchod Pěťorečka. Tady ve vesnici jsou tři takové obchudky, Pěťorečka, Magnit a Manětka. No, traktor jde čistí silnici. Teďka tady máme mírné oteplení na minus 8. Sníh už pomalu mizí. Jo, tady máme Bajkal. Bajkal to je něco jako že ve stylu české kufoly. No, za 99, jo, vidíte. Takže asi něco kolem 20 korun. Tady je nějaká z
zeleň, šampiony, co to ještě je, jaký různý. Cibulky je tak, tady jsou páčky, tady jsou salámy, klobásy, co to všechno je. Tam, tady ještě potom je zelenina, nevím, co to ještě je, ovoce. Takže takhle to vypadá v tom zbídačelem obchodě, jak uvádí naše média pořád dokola. Dneska zase vyšel článek, že nemají cukr a že je to katastrofa. Tady zrovna máte mouku. No prostě je to těžký. No jsme prostě v době, jak to bylo v té Bibli, že? Lež se stane pravdou a pravda se stane lží a nikdo tomu nebude věřit a nebude to chápat. Jo? Tak jsme prostě v téhle zlomové době se octli. No a teď si dáme něco hezkého konečně po tom dnešním šíleným dni. Rozloučení, zabudni drahá, zabudni mládence, nad kterým mračná zatěni nebu, zabudni drahá, zabudni na chlapca, který se blouně navždy růží s tebou. Radšej se zřekně všetkých světských vlastí. Nikdy však, nikdy svojej vlasti. Zabudni, drahá, na druha zabudni, kterého matka chovala pod lipou, kterého stel mi dojčela noci dní, aby tím tuši rodině pod lipou. Láska sa stráca, rodina je strasti, nemá hapeju, veje sa všetký slasti. Keby si drahá videla tie mračná, čo v rukou tatej hrozivo sa valia, zastará by sa aj tvoja tvár krásna. Náš pohľad je pevný ako skala, nech hromy bijú, Tatra je naša mač a my pri nej v búrkach budeme verne stáť. Tatra sa halí, mladenec ale múči, čo by si mala z mladenca smutného, ktorého... Prosím vás, kdo to naučil? On snad má maminku herečku, která to doma pořád zkouší. Takový malý capart. Tak, jdeme dál. Co ještě tady máme? Už je dneska pozdě, že? My jsme to prodloužili, ale tak je pátek, že? Tak to není taková katastrofa. Česká novinářina, to si nebudeme ani pouštět. A teďka si ještě pustíme kousek videa zajímavého, které se ještě týká toho, co zmizelo, jo? Jak říkali, že Putin byl jediný chlap, který vyhnal koronu. Co můžeme dělat? Vot u nás přišel virus svinoj, мы с ним справились. Пришел вирус птичий, мы с ним справились. Эбола, справились. А как? А вирус поступает к нашим детишкам, а у них мощный иммунитет. У них тимус за грудиной. Они сразу своим иммунитетом, иммунными клетками набрасываются на пришедший новый мощный вирус. Кстати, больше по смертности и любой из них. И эбола, и свиной, и птичий. И аттенуирует, по-русски ослабевает этот вирус в детском организме. И дальше этот детеныш из песочницы принес домой вирус и заразил бабушку или дедушку. Но уже ослабленным вирусом. И они легко его перенесли. Посмотрели вот эти властители мира, всевозможные гейтсы, Рокфеллеры, Соросы и им подобные швабы. Значит, посмотрели и решили, нет, надо дистант придумать. Давайте-ка мы детишек, чтобы они не занимались вот этой ерундой, заберем из школы домой и устроим локдаун. Вот они забрали. Они их всех рассадили по домам. А бабушка, я вот полгода носила маску, как только сняла, сразу заболела. Конечно, милая моя, ты же устроила себе непонятно что в организме. Ты не тренировала свой иммунитет. В школе это называется дробная иммунизация. Ты не занималась обменом своей микробиотой с окружающим миром. И получилось, как вот эти лыковы в тайге, которые жили
и которые не обменивались, они были в замкнутом пространстве, прилетели наши на вертолетах, они все умерли. Кто не умер? Агафья. Почему? Маленькая была. У нее был иммунитет. И она справилась. Ну, такže tohle téma už známe zezadu, zepředu, z boku, že to už je ohraný docela dost a dokonce už jsou úplně jiné názory, jak je to s těmi viry, ale to nás asi čeká ještě dlouhá cesta, jestli se k tomu někdo vůbec ještě přidá. Zatím je to jenom pár statečných, kteří právě tu virologii zcela staví na hlavu a to se asi úplně v této době nehodí. No, tak, takže to je asi dneska všechno, už to nebudeme prodlužovat. A podíváme se, jak je to ještě na tom Telegramu, protože to je důležité. A pustíme se ještě takovou jednu výzvu, co nás teďka čeká v téhle době, protože to je ten hlavní důvod toho všeho, co se děje. Ještě na Telegramu, aby jsme přesně věděli, jak je to s tím vysíláním. Takže tady máte True Social, Breaking, tady máte Sunday 20 March, jo? Takže je to posunuto. New date je tady uvedeno, jo? Kdo tady psal, že to asi není pravda. My se samozřejmě v těch 12 hodin podíváme, jestli něco není, ale vzhledem k tomu, že je to tady tedy napsáno, že nové datum je neděle od 18 hodin, to znamená u nás od půlnoci, jo? Tady znova je něco. Nevím, jestli se mi to otevře. Jo, takže budeme tady čekat v tu neděli a dneska se podíváme, kdyby náhodou se něco takového dělo. No, to znamená, že to musíme zase sdílet, protože spousta lidí na to čeká, že? Tak, no dnešní den je nějaký divný, on je ten úplněk, že? Takže asi říkáte kvůli technickým problémům. No já jsem dneska odpoledne si říkala, že kdyby to teda v noci bylo, v těch 12, tak bych to vysílala, ale už jsme měli domluveno i s Vlastíkem Mádlem, že to bude nějakým způsobem překládat. Když ne úplně simultánně, tak třeba do komentáře já to budu číst, nějak to prostě uděláme, ale vypadá to, že to odložili, tak uvidíme. Jo? Tak, takže to k tomu dnešku a ještě si pustíme před tou dobrou nocí, ať je trošku klidnější než ten dnešní horor, co tady bylo. Tak, pustíme si tady tohle poselství nebo informaci, o co tady jde. Probuzení lidé již tuší, co nás čeká v nejbližších měsících. Bohužel však pro spící část lidstva budou následující měsíce velkým šokem. Čím omezenější je vědomí člověka, tím menší je jeho schopnost vidět změny, k nímž kolem něj dochází. Když však vypukne bouře, šok bude neodvratný. A vše se již blíží. Během následujících měsíců nás čeká mnoho odhalení. Dokonce již během posledních dvou let bylo možné spozorovat mnoho nečekaných událostí. Nehledě na mnohočetné důkazy se však našla část lidstva, která nechce a nechtěla vidět pravdu, jelikož pravda způsobuje bolest a protože je pro ně tak nějak neuvěřitelná. Mnoho lidí nakonec ale procitne a pochopí, že byli podvedeni. Tito lidé budou muset přehodnotit mnohé své životní přesvědčení. Lidé konečně uvidí, co stojí za vědou, politikou či finančním systémem. Mnozí z nás alespoň částečně tuší, co po odhalení lidstvo čeká. Vše bude mnohem větší, než si myslíme. Vše, co nebude rezonovat s energií vyspělejších dimenzí, bude se Země odstraněno. Přichází také čas, kdy již nebudeme muset shromažďovat a pamatovat si tolik informací jako v minulosti, jelikož nás naše duše bude směřovat k takovým informacím, které budou pro náš duchovní vývoj nejlepší. No, takže se můžeme těšit na ty vyšší vibrace a na to, že ten hnus a ty strašné věci, které tenhle svět
úplně pohltili, že už to tam prostě nebude. No a o tom právě mluví taky ten pan Hrušovský. Já vám možná kousek pustím, kolik je hodin? 52, no. Ono je to tak zajímavý, to jeho video. No dobře, nechám to na tu neděli, když budeme čekat na to 12. A když tak si to pustíme tam, protože to už by toho dneska bylo opravdu moc. Já už 2 hodiny vysílám a hodinu jsem se snažila tady vůbec to zprovoznit s Tomem. A možná, jak se tak dívám na ty komentáře, mi tady nabádat, že jsem měla zjistit, co ten chlapček recitoval. Nezlobte se na mě, vy asi nemáte vůbec představu, jak to vysílání a příprava na něj celý den a jak to všechno probíhá. Je to opravdu mnohem náročnější, než jak to vypadá. A to, že to říkám z legrace a s úsměvem, neznamená, že je to takový jako levou zadní. Jo. To určitě ne. Neumíte si to vůbec asi představit. Tak jo, takže teďka se podíváme na hezkou tečku. Budeme si moc přát, aby jsme se dozvěděli tu pravdu a aby skutečně už ta doba té pravdy nastala, protože to je asi nejdůležitější ze všeho. Já si myslím, že už se to projevuje a ukazuje. Budu se moc těšit zítra na naše setkání. Kdo jste na Šalinbuku, víte, kde to je a jak to je. Je to pouze pro ty, kteří jsou na Šalinbuku a sledují Šalingra, takže tady to říkat nebudu. Moc se na vás těším zítra. Můžete si udělat i krásný výlet. Je nádherné počasí a na tom místě, kde ten sraz máme, je krásná příroda. Takže určitě si to užijte a budeme nějakou dobu, když budeme chtít taky venku, nejenom v té hospudce, to záleží na nás. Vemte si nějaký nástroje hudební, pokud máte, protože máme domluveno, že budeme taky si to užívat s muzikou a se zábavou a s tím, že si řekneme, odkud kdo jsme a proč jsme vlastně přijeli. A mnozí z vás, co si tady píšete každý den a co se těšíte do té naší dezolátské sekty dezolátu, za kterou vám moc děkuju, protože jste kamarádští, přátelští, trpěliví a to je přesně to, o čem by ta komunita měla být. A nezáleží na počtu lidí, kolik jich tam bude, vůbec ne. Proto máme taky registrovanou komunitu, proto taky platíte 30 korun měsíčně, protože musíme platit dost vysoký poplatky každý měsíc pravidelně a toho se nezbavíme, pokud budeme vysílat, takže tak to je a nechceme tam takové lidi, kteří tady dneska psali. Absolutně pro ně já vysílat nebudu. Mějte se hezky, dobrou noc, všechny lišky na pomoc a zítra se uvidíme. Moc se na to těším. Fakt neuvěřitelné. Co se dneska ještě stane? Bože. Ještě vidíte, v každém případě, aby to nebyla nuda, tak si představte, že nám vypadla elektřina teď, jo? Takže asi nám opravdu nikdo nepřeje, ale má smůlu, jo? Zrušilo se nám vysílání, pak nešel internet vůbec a teďka normálně spadla elektřina. Děcka, to bude asi ten úplněk. No, tak jestli mě slyšíte, tak mě aspoň slyšíte. Opatrujte se, děcka. Já už to asi dneska musím fakt zabalit. Dobrou noc.